Dobrý den, jmenuji se Michal Hrdina a nacházím se kousek od náměstí Focni. Dnes vám ukážu pronájem jedné místnosti, která se nachází v tomto rodinném domě za mnou. V této místnosti je společná kuchyňka a sociální zařízení s dalším nájemníkem. Tento nájem je spíš vhodný pro méně náročné nájemníky. Pojďte se na tento pronájem podívat. Thank you.